No my samozřejmě plynule pokračujeme dalším tématem. Nás tady čeká pohled na dopravní a datovou infrastrukturu. Pokud chcete, vedle to bude téma vzdělávání a já to zase začnu pohledem aktuálním. My se dozvíme, jak jsme na tom s tou dopravní a datovou. My můžeme začít pohledem, jak to vnímají podnikatelé, kteří odpovídali v průzkumu Ipsos letos v březnu. Investice do datové infrastruktury zařadila mezi potřebné víc než polovina z nich, 54%. Nejčastěji přitom vidí potřebu posílení kyberbezpečnosti a opět jakékoliv rozšíření digitální komunikace. Co se dopravní infrastruktury týká, tak můžeme překliknout na další graf. Ano, loni přibylo nových 111 kilometrů dálnic, letos to má být dalších asi 74 a právě další investice a rozvoj zejména dálniční sítě vidí jako podstatné většina dotazovaných podnikatelů. Při podrobnějším pohledu do průzkumu bychom se dozvěděli, že podnikatele zajímá i pokrok ve vysokorychlostní železnici. Co tedy je v běhu a kdy přibudou další důležité dálniční i železniční tahy, stejně tak, jako jak chce Česko splnit požadavky na pokrytí vysokorychlostním internetem, budou diskutovat Martin Kupka. Vy jste tady, já koukám někam vedle, ministr dopravy, dobrý den. Dobrý den. Jiří Nouza, prezident Svazu podnikatelů ve stavebnictví. Luboš Lukasík, člen představenstva T-Mobile. A Tomáš Todt, člen představenstva Svazu průmyslu a dopravy a předseda představenstva ČD Cargo. To je tak, když člověk má ten slepý bod a vy v něm sedíte. Já jsem snadno přehlédnutelný. No to jsem zjistila až teď, ale zatím jsem ten problém neměla. Každopádně, tak pojďme začít i s tím pohledem, co podnikatelé vnímají jako podstatné. Hlavně rozvoj dálniční infrastruktury, ale i vysokorychlostní sítě. A i jsem naznačila, máme problém i v té datové. Máme problémy, ale taky si troufnu tvrdit, že se je daří řešit. To, co za poslední 3 roky a tady konec konců na konferenci Česko křižovatka Evropy, tak si troufnu tvrdit, že se od toho posledního jednání v tom udělal viditelný krok dopředu. A že to dneska znamená, že jenom teď, jak tady sedíme, tak stavíme 200 kilometrů dálnic, dalších 64 kilometrů silnic první třídy a za to období vlády Petra Fialy se reálně dostane k podnikatelům, k občanům České republiky nově dostavěných více než 200 kilometrů dálničních úseků a že se ta síť opravdu stává průchodnější a průchodnější a zároveň zdůrazním, že je to kromě toho, co se reálně odpracovává, tak je tady jasná vize, kterou máme šanci naplnit. Že v roce 2033 prostě budeme mít hotovou základní dálniční síť a že k tomu teď jsme napli pozornost, abychom přinesli ty nezbytné předpoklady, jako je kompletní EIA pro celý Pražský okruh. A máme jí. Máme kladné stanovisko jak pro stavby 518, 519, tak pro stavbu 520. V řádu týdnů bychom měli mít také kladné stanovisko EIA konečně pro dálnici z Brna na Vídeň. A pracujeme, když opustíme dálniční úseky, pracujeme na tom, abychom rozběhli výstavbu vysokorychlostních tratí, kde bychom měli také v nejbližším období získat první kladné EIA pro Moravskou bránu. Tady se možná ukáže, že na Moravě se bude stavět vysokorychlostní trať s nás než v české části, že tam i místní samosprávy jdou víc v ruku v ruce se správou železnic a řeší ty konkrétní problémy vstřícně. Tohle všechno jsou podmínky pro to, abychom dokázali zajistit konečně splacení toho historického infrastrukturního dluhu. A to si troufnu tvrdit, že se děje. Ale není to jediný úkol, který v téhle oblasti máme na starosti. Když se tady dívám po sále, tak chci zároveň podtrhnout, že Ministerstvo dopravy má na starosti i kosmický program a v téhle oblasti děláme, co můžeme, abychom dokázali otevírat příležitosti a trochu nabalovat tu kouli generování technologií s vysokou přidanou hodnotou a konec konců program, na kterém se i Hospodářská komora podílí, Česká cesta do vesmíru, má přitáhnout mladé lidi k zájmu o technické a přírodovědné obory a to, že to zároveň je snaha vezvednout v té společnosti v tomto směru větší vlnu zájmu o
průzkum vesmíru, o technické disciplíny, je vlastně důležitá věc i proto, aby vaše firmy měly i do budoucna, i pokud se nebudou zrovna věnovat kosmickému programu, ale budou se věnovat technickým disciplínám, rozvoji průmyslu, tak tohle je jeden z důležitých motorů, na kterém pracujeme. No a když se vrátíme zpátky na silnice, tak z těch technologických novinek podtrhnu úspěch minulého týdne, kdy budeme mít, Senát to schválil, čekáme na podpis prezidenta, podmínky pro reálné zapojení autonomních systémů v úrovni 3 v dopravě. Tedy firmy, které to u nás vyvíjejí, vyrábějí, tak to budou mít možnost konečně taky prodávat, což je důležitá podmínka k tomu, aby se pochopitelně dal nabalovat další kapitál pro investice do výzkumu a vývoje. A za tohle já jsem hrozně rád, protože to je přesně naplnění myšlenky i hospodářské komory vytvářet v České republice příležitost právě pro ekonomiku s vysokou přidanou hodnotou a proto, aby se tady děly unikátní věci. A troufnu si tvrdit, že jak ta současná aktivita v oblasti rozvoje dálniční a silniční infrastruktury, aktivity na poli železniční infrastruktury, kdy to bude příležitost pro české firmy, dívám se na šéfa vyhýbkárny, která bude dodávat nepochybně pro český železniční průmysl, pro českou železnici důležité části a bude díky tomu mít možnost vyvážet i do zahraničí. Všechny ty kroky, které se v téhle oblasti daří dělat, tak znamená posilování příležitostí pro ty firmy. A železniční průmysl v tomhle směru ukazuje, že je dostatečně schopný, dostatečně robustní, aby koneckonců polovina produkce jde na vývoz. I to samo o sobě je přece skvělá známka pro to, co se v oblasti železničního průmyslu daří. A Česká republika proto bude dál vytvářet podmínky. Vím, že to mělo být úvodní slovo, že bych neměl zabrat celou půl hodiny. Já vám do toho rovnou vrazím jednu otázku. Vy už jste tak jako vyjmenoval několik těch druhů dopravy, tak tady mám dotaz na ministra Kupku. Dopoledne zaznělo, že do 2033 dojde k dobudování dopravní infrastruktury. Jak do toho zapadá modernizace letiště Praha? Aby jsme vzali všechny ty formy dopravy. Taky my už teď pracujeme velmi úzce se s letištěm Praha na 2 projektech. Jednak brzy se začne kompletně přestavovat křižovatka aviatická. To je ta, kterou všichni známe, protože tam se napojujeme právě na samotné letiště z dálnice D7 a nově bude tenhle uzel sloužit zároveň k odpojení Pražského okruhu dál směrem na Suchdol a Březiněves. A tahle rekonstrukce začne už teď a souvisí s celkovým pojetím toho území pro dostavbu paralelní dráhy. Zároveň budeme měnit podmínky i pro ten tunel Jeneček, který musí vzniknout na dálnici D6 směrem na Karlovy Vary, kde bude související infrastruktura s tou paralelní dráhou procházet nad tou dálnicí. Takže tohle už je také věc, na které pracujeme a konečně víte, že se už spustila stavba dlouho očekávané rychlodráhy na letiště a dál do Kladna, že v tuhle chvíli stavíme mezi Bubny a pražským výstavištěm, že v rámci PPP projektu bychom chtěli vybudovat část mezi Veleslavínem a Ruzyní. Mimochodem, včera to bylo, tak jsme dostali v prvním kole té soutěže na koncesionáře 3 relevantní nabídky. Teď budeme prověřovat jejich kvalitu a to zda splňují kvalifikační předpoklady a je to důležitý předpoklad pro to, aby se naplnilo to, co tady říkáme, že se do roku 2033 ta základní dálniční síť vybuduje a že spustíme vysokorychlostní trati bez zapojení soukromého kapitálu, bychom na to neměli síly. A zpětně zapojení soukromého kapitálu je podle mého soudu i správný směr, jak ukázat české veřejnosti jakousi renesanci postavení soukromého kapitálu i ve vytváření veřejných statků, toho, co bude sloužit dalším generacím jako veřejná infrastruktura. Takže za mě, kromě toho, že to je základní podmínka, abychom dokázali zvládnout ty úkoly z hlediska výstavby dopravní infrastruktury, ale je to i důležité povzbuzení pro soukromý kapitál, pro podnikatele, kteří tady mají možnost za podmínek, které jsou férové, zpátky veřejnosti a státu vracet kromě daní ještě díl téhle vlastní aktivity a vyplatí se jim. Myslím si, že jste trefil téma, které tady zazní od vašich spoluřečníků. Hned teď dostává slovo Jiří Nouza za Svaz podnikatelů ve stavebnictví. Tento vezme takovým celkovým obrázkem. My už jsme nakousli v té předchozí 50minutovce, že třeba
I když si to dáme na papír, nám můžou chybět stavební materiály, ale možná, že nejen to. Jiří Nouza má slovo. Dobré odpoledne, dobrý den, pane ministře. Díky za pozvání. Já jsem, přestože jsme v té infrastrukturní části, zejména dopravní infrastruktury, tak jsem chtěl trošku zasadit tu věc do celého kontextu stavební produkce jako takové. Tady na té tabulce ta čísla jsou historicky od roku 2022. Předpoklad pro ten letošní rok je zhruba ten objem těch 700 miliard korun, což je sice v běžných cenách a podle toho, co jsme měli možnost komunikovat se statistickým úřadem, tak se budeme blížit někde ke 100% toho v těch stálých cenách, kdy bude 101%, 100%, to ještě nevíme. Nicméně je tam i ta průměrná roční inflace, to je spíš do toho, říkám, jak zasazení toho celkového kontextu, aby jsme všichni věděli, o čem mluvíme. Já k tomu ještě dodám to, že vlastně to, o čem se bavíme tady, o té dopravní infrastruktuře a zejména Ministerstvu dopravy jakožto realizátorovi té dopravní infrastruktury a jeho investičních organizacích, tak z hlediska objemu celkové té produkce se bavíme zhruba o 25% toho čísla, které tady vidíte. Ono to nakonec dosáhne nějakých 27%, protože v těch dalších 25%, které se týkají veřejného sektoru, jako jsou kraje, obce, města, tak minimálně 3-4% do té dopravní infrastruktury půjdou. Zbytek těch 50% jsou už soukromé investice. A je strašně důležité si uvědomit, že stavebnictví jako takové je svým způsobem závislé na tom, jakým způsobem se k tomu vláda České republiky postaví. Jestli můžu poprosit další slide. Co se bude po stavebnictví chtít, a to si myslím, že je jedna z klíčových otázek do té budoucnosti. Tady to už je rozděleno na to inženýrské stavitelství, kam já počítám výstavbu a rekonstrukci infrastruktury České republiky, tak jestli budeme chtít, a to už jsme tady správně, dostavbu dálniční a silniční sítě, energetické sítě a rozvody. Už v tom předchozím bloku bylo o tom hovořeno. Myslím si, že to je důležitá věc. Vysokorychlostní železnice a já k tomu přidávám i ta rychlá spojení, protože železnice není jenom o vysokorychlostní železnici, ale bavíme se o tom rychlém spojení a určitě kolegové se potom přidají s tou datovou a ostatní infrastrukturou. A já teda musím říct, že za sebe považuji za určitou formu infrastruktury i bytovou výstavbu, protože bez dostupného, respektive dostupnosti bydlení nebudeme moci naplnit ta očekávání, myslím z hlediska vůbec té ekonomiky a z hlediska toho, co vlastně tato ekonomika Česká republika potřebuje. A co by k tomu české stavebnictví potřebovalo pro to splnění těch úkolů požadovaných po něm v rámci toho inženýrského stavitelství, minimálně dvě věci, což je předvídatelnost těch významných investičních aktivit minimálně na 10 let. Bavíme se tedy o 2 až 3 letech volebních období, o 3 volebních obdobích. Tady já musím říct, že aspoň já mám pocit a věřím tomu, že to bude pokračovat dál, že vlastně od té minulé vlády i tato vláda pokračuje v těch investičních aktivitách, musím říct nesporně, a tady má pan ministr respekt, myslím si, že celého stavebnictví v tom, že dokázal vlastně udržet rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury na té úrovni, která se předpokládala. Zajištěné financování, možná o tom ještě budeme mluvit. Za nás je to o tom, že je nutná spolupráce veřejného a privátního finančního sektoru a využití finančních nástrojů. V tom pozemním stavitelství, zejména v té bytové výstavbě, musíme asi se zamyslet nad legislativním prostředím a rozumně prostupným povolovacím systémem, protože ať se nám to líbí nebo ne, já to řeknu tak, jak já to cítím. Myslím si, že to, co se v tomto volebním období v této oblasti nepovedlo, je úplně právě ta legislativní úprava plus digitalizace stavebního řízení. Nicméně nechceme na to rezignovat a myslím si, že na ty změny, které můžou přijít, je potřeba se o nich relevantně bavit a asi navázat tu digitalizaci stavebního řízení. Pokud se týká těch obecných podmínek, nutně je to zajištění lidských zdrojů vzdělávacím systémem v této zemi
Vzhledem k tomu, jak vypadá demografická křivka, musíme asi otevřeně se bavit i o určité migrační politice, aktivní migrační politice, kterou by tento stát v debatě s námi, s tím biznesem měl udělat. A pak je to, už to taky bylo zmíněno, zajištění dostupnosti primárních surovin, kterých podle těch informací, které máme k dispozici třeba od geologické služby, ta studie vznikla na popud Ředitelství silnic a dálnic a Správy železnic, je dostatek, ale bohužel ta ložiska, která jsou známá, tak nejsou nebo není povoleno vlastně jejich užití, což je klíčový problém. Vím, že se to částečně změnilo v rámci liniového zákona, respektive zákona o strategických investicích, ale je potřeba to fakt držet, protože bez toho skutečně není ekonomické ani ekologické dovážet cokoliv z těch primárních surovin ze zahraničí. Děkuji. Takže když už bychom se rozhodli, co chceme, dokonce bychom si to třeba i časem povolili, tak nemáme z čeho a s kým. Pane ministře. Hrozí to, nicméně i ve změně liniového zákona se podařilo prosadit významné usnadnění otevírání nových ložisek i v takovém případě, pokud ta stavba liniová a do budoucna uvažujeme o tom, aby to mohly být i jiné stavby takhle významného dosahu i z hlediska veřejné potřebnosti, tak aby tam bylo možné rychleji pro vyhrazená ložiska a vyhrazené nerostné suroviny zajistit otevření těch ložisek. Počítáme s tím a zákon to už v tuhle chvíli česká legislativa to usnadňuje. Je to výrazný krok dopředu. Samozřejmě, že tady bude záležet na tom, jestli se taky podaří v české veřejnosti šířit to, a je to jako o společném působení, že se bez rozvoje prostě nejsme schopni obejít. My kdykoliv se bavíme na konferencích tohoto typu, tak tady asi není nikdo, kdo by řekl, přestaňte stavět, žádné dálnice, žádné silnice, žádné železnice. Většinový názor společnosti je nepochybně taky takový. V okamžiku, kdy ale dojde tvrdé na tvrdé a je potřeba zároveň v tom místě přirozeně vstoupit do krajiny, vybudovat proč by to mělo vést mě přes zahradu, že jo? Tak přesně tak, proč by to mělo mě zrovna vést za humny, no tak to vyvolává obrovskou odezvu. A bez toho, aniž bychom šířili, že prostě ta mince má dvě strany a vždycky je nutně musí mít. A že musíme v tomhle směru taky sledovat to, že holt některá ložiska chceme-li budovat a chceme-li ekonomiku dál rozvíjet, tak prostě budeme muset využívat. V tomto směru naštěstí to je výzva nejenom pro Českou republiku, ale pro celou Evropu a konečně se teď mnohem víc skloňuje i to, že Evropa bude muset reálně víc využívat svoje vlastní ložiska, svoje vlastní nerostné suroviny a víc pracovat na své soběstačnosti, jinak prostě v tom konkurenčním boji neuspěje a bude chudnout. Ty výzvy má i jiné, ale tohle je jako konkrétní věc, která se dopravní infrastruktury bytostně dotýká a znamená to také ale v té společnosti šířit, že opravdu, pokud na jedné straně chceme růst životní úrovně, odstraňovat zbytečné překážky v podnikání, otevírat příležitost pro další růst ekonomiky, no tak to na druhou stranu prostě musí znamenat, že něco na druhou stranu musíme strpět a některé nároky prostě mírně upozadit. Vy jste krásně uvedl další vystoupení. Pokud chceme rozvoj, potřebujeme mít také v regionech vysokorychlostní internet a to se nám zatím úplně nedaří. Luboš Lukasík řekne, jak jsme na tom. Já navážu na to, co jste říkal vy. Nebudu polemizovat, jestli potřebujeme vysokorychlostní železnice nebo silnice, každý na to má jiný názor, ale můžu vyslovit to, že bez té vysokorychlostní datové infrastruktury se do budoucna neobejdeme. Prostě neobejdeme, může se nám to nelíbit, můžeme s tím nesouhlasit, ale za pár let od teď si prostě neobjednáte věci, nejste schopni se vzdělávat, nejste schopni fungovat jako podnikatelé. Já se na to dívám, na tu infrastrukturu jako nezbytnou část, do které musíme investovat z dlouhodobého hlediska a rozdělil bych to na dvě části. V té jedné, kde se nám to daří a dopolední sekce byla tady hodně o chválení, tak můžeme se tady pochválit taky všichni navzájem. V té části, kde se nám to daří, to je pokrytí vysokorychlostním mobilním internetem, takzvané 5G sítě. Tady jsme i konkurencí 3 operátorů a jejich relativně velkými investicemi se dostali na špici asi v Evropě v implementaci nebo nasazení 5G sítí. Myslím si, že kdo cestujete mimo do zahraničí a nebudu brát etalon digitalizace Německo, jo? To prostě je už jako trošku oxymoron, ale prostě když překročíte do Německa kdekoliv jinde, tak vidíte, že ta síť je opravdu silnější tady v České republice. Ale pořád máme, a v tom budeme pokračovat, pořád máme ale místa, a teď narážím na ten bod, který bude provázet tu další část, v momentě, kdy to není na jakýkoliv z těch hráčů, ale je to na spolupráci, tak je to těžké. Je to těžké
tam, kde jsou takzvaná bílá místa, ekonomicky se to nevyplatí, musíme se dohodnout na pokrytí z nějakou kombinací veřejných soukromých zdrojů. Není to úplně ideální na železnici, kde prostě pořád to máme per partes pokryté a nejsme schopni se na těch domluvit. A kde je to daleko více vidět, tak tam je to ve fixní části, v té fixní části infrastruktury, kde ji musíme zabudovat do země. My se do budoucna bez té fixní části neobejdeme. Ty mobilní sítě na spektrum, které máme k dispozici, ten objem dat, které jako společnost vytvoříme, nepřenese a musíme velmi intenzivně investovat do optických kabelů v zemi, které budou propojeny nejenom ve velkých městech, ale všude po celé České republice. Mimochodem jsme přistoupili k závazku, který je za mě ambiciózní, a to je 100% pokrytý populace do roku 2030. My dneska jsme na evropské úrovni skoro nejposlednější a narážíme tady na pár věcí. A první z nich je opravdu to, že máme extrémně složité stavební procesy, jestli můžeme jít na ten další bod, kde my dneska vlastně jako operátoři, a teď je to úplně jedno kdo, nebo kdokoliv chce do toho investovat, my máme 615 úřadů, ke kterým se musíme vyjadřovat. My mimochodem, tato infrastruktura není v té sekci, která vpadá pod pana ministra, kterou se podařilo prosadit a udělal se obrovský kus práce pod liniovým zákonem a prostě my pořád dneska diskutujeme 615 obcema, máme 4 varianty stavebních předpisů dneska nově ve velkých městech a máme každého úředníka, který se k tomu vyjádřuje. No. Já jenom teď i z pohledu nadnárodní firmy, pro nás je až úsměvné to někdy vysvětlovat našim kolegům v centrále, že my jsme opravdu nejpomalejší v povolování staveb do optické infrastruktury. A chybí nám přístup, abychom si sedli ke stolu a v těch místech, kde prostě víme, že to musíme pokrýt, že se něco bude stavět, tak aby jsme si vytvořili jasný plán. A spolupráce mezi státem a soukromým sektorem je velmi limitovaná. My jsme schopni postavit cestu, do které dáme chráničky a poté ji rozkopat a všichni se divíme, jak na straně toho operátora, tak na straně toho státu, že tam není jakákoliv koordinace. My prostě nejsme schopni si sednout dohromady a říct, koncepčně tady budeme stavět a tohle to musíme dotáhnout. Objevuje se to extrémně v té fixní infrastruktuře, objevuje se to i v té mobilní. Myslím si, že to můžeme dohnat a za mě jeden apel, který už tady zazněl ráno. A já si myslím, že to extrémně zlepšilo jak s panem ministrem Kupkou, tak s panem ministrem Vlčkem, který už odešel, a to je potřeba pochválit, že za ty poslední rok, co tam je, to je extrémní změna na straně Ministerstva průmyslu a obchodu. A teď já řeknu jako bez jakýchkoliv politických nárážek, prostě i za doby předchozího ministra, jakékoliv vlády, to bylo velmi špatné, ta spolupráce. Dneska se to zlepšilo, je vidět, že v momentě, kdy si sedneme ke stolu, tak ty věci vyřešíme. A já volám potom, abychom jak v té oblasti datové infrastruktury, tak ostatních si naučili daleko více spolupracovat mezi státem a soukromým sektorem. Paradoxně pár řečníků to už to řekl, já jsem taky začínal ve státní sféře, já jsem byl v CzechInvestu několik let a vím, jak to je z druhé strany. Jo. A prostě já volám potom, abychom našli ty způsoby, abychom si sedli dohromady a řekli, jak prostě pokryjeme věci a udělali si takový, teď je to moderní, místní omnibus, já teda úplně nevím, co to znamená, ale prostě... Zase je koně z Přeška. Koně z Přeška. Koně z Přeška je to v původním významu, já jsem to hledala. No, to nezní úplně optimisticky, ale prostě... Jo. Tak takhle místní koně z Přešku pro vysokorychlostní datovou infrastrukturu. Takhle, to by bylo ideální řešení. Děkuji. Teda ta bezkolejová, jo? Důležité říci, to je omnibus. Já jsem taky pátrala po tom, co to znamená. Ministr. 2 poznámky. Je úplně jednoznačně omezovat zbytečnou byrokracii v povolování staveb vlastně jakýchkoliv. Tady se nám ještě nepodařilo udělat ten pořádný krok dopředu. Ta poslední změna stavebního zákona, nehovořím o digitalizaci stavebního řízení, ale už přináší nějaká zjednodušení. Ale vrátím se k tomu při pohledu na Zdeňka Zajíčka, co má vytvořit předpoklady pro lepší koordinaci. Bezešvá digitální technická mapa České republiky proto vznikala od začátku jako myšlenka, aby byl k dispozici nástroj, který umožní mnohem lepší spolupráci a nejenom na úrovni orgánů státní správy a soukromého sektoru, ale i na úrovni krajů a jednotlivých měst a obcí, protože pak je šance to reálně změnit. To nové nařízení o gigabajtové infrastruktuře přináší něco, co už si některé kraje středočeský už vyzkoušely a popsali v tom, že prostě pro veřejné stavby je tam přímo podmínka, povinnost, v tomhle případě jí kraj bere sám za svou, dovedu si to dobře představit na úrovni města a obcí, že pokud města něco realizují, tak na to myslí dopředu a vytváří
vytvářejí i pro síťaře dopřednou informaci, co se tam bude odehrávat v následujícím období. Dokonce bych řekl, že tohle nemusí být nutně zákonná podmínka, že tohle má být vlastně přirozená záležitost. A tady máme vštěpovat obcím a městům, že tohle je předmětem jako soutěživosti mezi nimi. Které město bude prostě úspěšnější v tom, jak poskytne tuhle základní infrastrukturu, protože to je i podmínka pro to, aby tam společnost měla do budoucna fakt lepší podmínky pro život, pro podnikání, pro vzdělávání. A bavíme-li se o tom, že AI je v tuhle chvíli nepochybně jedna z klíčových výzev, bez přehánění epochálních výzev pro další roky, tak to bude nepochybně závislé prostě na kvalitním datovém připojení. My víme, že na druhou stranu je to odezva zejména síťařů, že máme handicap v té části backhaul sítí VHCN, kde potřebujeme posílit, ale zároveň to znamená vlastně víc upozornit na to i pro reálné spotřebitele, klienty, kteří prostě nejsou připraveni dneska investovat do optické sítě, pokud jejich aktuální Wi-Fi připojení nebo metalické připojení prostě už poskytuje dostatečnou rychlost a kapacitu. Tohle je taky o interakci a o tom, aby i spotřebitelé cítili, že to pro ně znamená výhodu do budoucna, pak se to může rychleji rozběhnout. Tady si troufnu tvrdit, že je příležitost a vlastně výzva na vícero stranách a platí, že i ty finanční prostředky, které jsou v rámci výzev nachystané a které posílí určitě všechny ty soukromé investice, tomu pomůžou, ale bez těch dalších motivací to taky dobře nepůjde. Já si myslím, děkuji za to, co jste zmínil. Já si myslím, že tady chybí role, a nevím, kde by měla být, ale nějakého digitálního koordinátora, který tyhle věci dá dohromady. Narážíme na věci, kde velké části je to věc soukromého kapitálu, soukromých firm a ty se musí rozhodovat tak, aby ta investice byla návratná a rozhodují se. A minimálně jako jeden z nich, ale i jako, co se bavíme v asociacích, jsme připraveni do té oblasti významně investovat, takže ten závazek tady je a ty částky jsou opravdu v řádech vysokých miliard korun. Na druhou stranu potřebujeme pomoci v těch věcech, co vy jste zmiňoval, a potřebujeme třeba i pomoci v dalších věcech, a to je, máme tady část infrastruktury energetické, která je na sloupech, jako operátoři se do té infrastruktury nejsme schopni dostat. Zajímavé, že v okolních zemích ty sloupy to unesou, tady to neunesou. Je to opravdu cílem prostě i ze strany státu někde legislativně, regulativně, anebo i svým působením pomoci v těchto věcech, aby prostě se ten rozvoj zrychlil. Takže jediné, po čem já volám, je pokračujme, ale bavme se více dohromady a věřím, pane ministře, že protože původem jsem ze Severní Moravy, že pokryjeme i tu železnici, abychom si mohli normálně zavolat. Pokrýváme, jak to jen jde, a tady jste zmiňoval srovnání s Německem. No, na české železnici, byť mě to občas štve, že to není úplně dokonalé, jsme na tom ale o kategorii lépe než v Německu. Když se projedete z Pirny do Berlína, tak chytit tam telefonní signál je fakt výzva. A tím jsme se dostali na železnici. To je téma Tomáše Tóta, člena představenstva ČD Cargo. A to, co jsme tady zmiňovali dopoledne, úpadek průmyslu, úpadek fosilních paliv, to se na železniční nákladní dopravě projevuje velmi. Tak já slibuju, že to nebude jenom o železniční nákladní dopravě. Zkusím to pojmout jako uživatel infrastruktury, to znamená přes všechny dopravní módy. A rád bych řekl, že osobní, ale i nákladní doprava je vlastně základní službou ekonomiky. Přizpůsobuje se požadavkům trhu. V té osobní jednoznačně vidíme tlak na kvalitu. Je to Wi-Fi, je to klimatizace, jsou to palubní informační systémy, i ty pro tu zábavu. A nebojím se říct, že park veřejné dopravy, ať už to je silniční, železniční nebo i té letecké, vlastně zaznamenává jakési renesanční období. Ta nákladní doprava je potom barometrem ekonomiky. V té železniční zmínila jste to a dnes se to line vlastně celým tím fórem. Ta železniční jednoznačně indikuje krizi evropského průmyslu. Ta silniční potom velmi hezky ukazuje to, jakým způsobem roste spotřeba domácností. Ta globalizace trhu spotřebního zboží, e-commerce, které hraje hlavní roli právě v těch nákupech a v té globalizaci, je zcela zásadní. Takže já se nebojím říct, že doprava, nejenom ekonomika, nejenom Česká republika, ale celá Evropa a hlavně v ní ta doprava a ta část nákladní je dnes na křižovatce.
Pokud se podíváme ještě chvíli na osobní dopravu, tak ta hromadná dálková osobní doprava na kontinentu byla dřív synonymem té levné dopravy, proto ji lidé využívali. Dnes je táhne kvalita a stále se zvyšující rychlost. Ta kombinace individuální osobní dopravy na první a poslední míli z a do terminálu hromadné dopravy a následně ten dlouhý skok v té kvalitní hromadné dopravě je znát, je vidět a je čím dál častější. Podobně to máme dnes tento vzorec i v nákladní dopravě. Funguje v takzvané maritimní kombinované dopravě. Prosím, pro všechny jde o mezikontinentální přepravu zboží v kontejnerech. A pokud se bavíme o cílovém stavu, kdybychom chtěli zastavit spotřebu energie v dopravě, postupně ji snižovat, možná v nějakém logickém posloupnosti a pomalejším tempu, jak tady bylo dnes řečeno v rámci Green Dealu, i dekarbonizovat, pak budeme tu kooperaci jednotlivých módů, ať už v silniční nebo v osobní dopravě, potřebovat čím dál častěji, posunout ji na kontinentální, posléze možná i národní úroveň. V té keynote na začátku, co se týče dopravců, já chci říct ještě pár slov o infrastruktuře a bude to velmi stručné. Kvalitní doprava, ať už ta osobní nebo nákladní, se neobejde bez odpovídající infrastruktury. Je jasné, razantní a velmi správné to, co se děje dnes. My významným způsobem investujeme do dobudování, opravdu dobudování té základní páteřní sítě silnic a železnic. Výslednou podobu, včetně různých stykových bodů a napojení té infrastruktuře otiskne až, řekněme, znovu přepsaná evropská dopravní politika. Proč znovu přepsaná? My se budeme muset vrátit zpátky a podívat se i na tu evropskou hospodářskou politiku a taková, jaká bude Evropa, pak takový, jaký bude průmysl, taková, jaká bude ekonomika v Evropě, pak přesně takto budeme muset přiléhavě reagovat i v té dostavbě té infrastrukturní části a v dopravě. Každé odvětví ekonomiky potřebuje předvídatelné podnikatelské prostředí, samozřejmě dopravu nevyjímaje. Ano, a když tady vidím elektrizace železničních tratí, tam mám pocit, že my poměrně na tom nejsme dobře. A to souvisí i s tím prvním tématem. Taky bude potřebovat víc elektřiny. Ale otázky, které posíláte, míří na všechny oblasti, o kterých jsme mluvili. A jedna to tak hezky spojuje. Kdy můžeme očekávat částečný územní rozvojový plán na dopravní stavby? To je ono plánování, ona spolupráce, ona predikovatelnost pro všechny investory. Začali jsme na něm pracovat, máme v tuhle chvíli zhotovitele toho dílčího územního rozvojového plánu, který se bude týkat konkrétních úseků právě vysokorychlostních tratí. Když se na to podíváme realisticky, tak to, kdybychom mohli už mít na stole schválený plán, tak je výhled nějakého roku a půl. Dřív to s ohledem na ten postup nebude, ale je hrozně dobře, že ten nástroj máme, protože bez něho bychom třeba možná některé úseky prostě nedokázali zvládnout, prosadit v tom území, projednat a dát dohromady. Takže takový je reálný časový výhled. Několikrát jsme tady na to narazili, zmiňovali to, myslím si, i pánové, jak velmi dobře funguje dopravní a energetický stavební úřad. Ten dotaz míří, když vidíte, jak dobře funguje DESÚ, nelitujete toho, že jste nestátní investory nechali v marastu nefunkčního systému a kolabujících stavebních úřadů? Lituju toho. Ale taky jsem se snažil podniknout všechno, co bylo v mých silách, abychom to jednak dali lépe do pořádku. To se přihodilo. Už je tady Petr Kulhánek, kterému jsem předával štafetu po tom krátkém období, kdy šlo o to jasně ukázat směr. Děkuji Hospodářské komoře, Svazu průmyslu a dopravy a dalším partnerům, se kterými jsme rychle dávali dohromady to, co je potřeba udělat, abychom měli legislativní bypass, dali stavebním úřadům tu právní jistotu, abychom dali taky dohromady i technologický bypass, který dneska znamená, že stavební úřady mohou využívat jak ty nové nástroje o něco lepší, zbavené těch nejvážnějších chyb, tak, aby mohli využívat ty staré známé nástroje. Ale
Ptáte-li se, jestli je mi to líto nebo ne, no tak je mi to líto. Tohle bude prostě hodnoceno jako jedno ze selhání té naší vlády. To se nedá říct jinak. Na druhou stranu jako to, že, a to je poctivé také takhle přiznat, to, že vedle toho už dneska je rozběhnutá příprava té nové soutěže, která bude znamenat prostě opravdu přesný popis výsledného tvaru, tak, aby ti, kteří to budou realizovat jako IT firmy, věděli, kam mají dojít. Ten zásadní problém, se kterým my jsme měli co dočinění a se kterým se musí Petr Kulhánek teď vypořádávat v roli ministra pro místní rozvoj, že nikdo nepopsal, jaká je vlastně ta očekávaná služba v její celistvosti, jak všechno má být propojené dohromady a co má dostat ten, kdo žádá o povolení záměru. Tak tohle musíme dotáhnout a budeme na to potřebovat, tak jak jsme řekli, a řekli jsme to pro všechny, kteří se v IT oblasti pohybujete, naprosto férově a realisticky. K tomu prostě budeme potřebovat to období, které jsme naznačili. Nebude to My se tomu budeme věnovat v tom příštím bloku, pane ministře. Vy s tím počítáte, to je skvělé. Ale další otázka. Bavili jsme se tady o mnoha investicích, o spolupráci, tak možná tady začnu u pánů. Co finance? Tak samozřejmě já jsem tam taky, je to jedna z těch klíčových věcí a já musím říct, že vzhledem k tomu, že už si něco pamatuju, tak začnu tou kratší historií. My jsme před 3 lety seděli se Zdeňkem Zajíčkem a bavili jsme se o tom, jakým způsobem se dál bude vyvíjet financování právě toho, o čem se tady bavíme, dopravní infrastruktury a všech věcí s tím souvisejících, které jsou v zájmu tohoto státu, této republiky, tak jsme konstatovali, že když neuděláme nic, tak ty peníze dojdou. Financovat to velmi zjednodušeně z rozpočtových peněz dle mého názoru a přesvědčení nelze. Já jsem měl tu možnost to řešit už v rámci hlavní města Prahy, když jsem dostal takový bezvadný úkol najít financování pro dostavbu metra, pak přijdou volby a tak dále. Proto já jsem mluvil i o tom, že je potřeba tu dlouhodobou perspektivu mít. A to byl nějaký začátek a to, že tady dneska sedíme, si myslím, že to je jeden z důvodů, proč tady sedíme, protože jsme skutečně dospěli k tomu, že bez toho, aniž by se něco změnilo v té oblasti financování, tak se nestane nic. Nám ty peníze skutečně z těch rozpočtových zdrojů dojdou, to není žádné tajemství a je potřeba mít nějaký nový posun, nějakou novou myšlenku, která v tom bude. Ta myšlenka není složitá, jmenuje se finanční nástroje. Za mě jedna z těch finančních nástrojů jsou PPP projekty. Důkaz toho je, že D4 se podařila, za to patří dík jak té minulé, tak té současné vládě, panu ministrovi, že to dotáhli do konce. A je potřeba se ale regulérně bavit o tom, jakým způsobem se to bude dál vyvíjet. Já jenom krátká historická odbočka, protože si pamatuju, v roce 2002, když jsem byl na ministerstvu dopravy, tak se zavedly vlastně ty fondová hospodaření jednotlivých rezortů. Já si docela dobře uvědomuji, proč to v té době vzniklo a velmi důležité pro nás je, že v tuhle chvíli je potřeba to paradigma změnit a pojďme k tomu, vemu to velmi rychle, máme jít jedním kompetenčním centrem. Myslím si, že Národní rozvojová banka je to právě místo, kde se mají nebo touto cestou třeba kolektovat ty finanční prostředky těch jednotlivých rezortů. Na základě pokynů těch rezortů ta banka to má nějakým způsobem zpracovat a má vlastně do té ekonomiky ty finanční prostředky pouštět tak, jak jsou. Nevolám po zrušení těch fondů, volám po tom, aby jsme nějakým způsobem koncentrovali ty činnosti do jednoho. A ty jednoho. peníze točili víckrát. Zaznělo to tady. 16 fondů, 16 organizací, 16 agentur. Já si myslím, že potřeba ty věci koncentrovat. Děkuju. Luboš Lukasík. V té naší oblasti bych se na financování díval trošičku jinak. Vlastně telekomunikace obecně jsou ziskový sektor a hodně věcí jsou firmy schopny zainvestovat sami. Navíc je potřeba si uvědomit, že je to obor, který teď úplně ne terminologicky správně, ale je de facto zatížený sektorovou daní ve smyslu výběru poplatků za spektrum, které stát vybírá. A v tomhletom spektru on určuje i podmínky a teďko určil poměrně za mě asi dobře u té prolongace vlastně 600 míst, takzvaných bílých míst, které mobilní operátoři musí pokrýt a tím přispěje k pokrytí těch regionů.
myslím si, že do toho stát dále nemusí zasahovat, ale kde musí zasahovat a musíme najít způsob je v těch místech, kde se prostě ty ekonomické modely nevyplatí, a to jsou místa s daleko menším osídlením obyvatel a tam se musí říct opravdu hospodářská politika státu v regionech, chceme nebo nechceme tam udržet obyvatele, protože často ty náklady na tu výstavbu infrastruktur přesahují jakýkoliv ekonomický model a to je věc států. Další potom, a to je obranná věc, si říct dneska prostě, které jsou ty bílá místa, které potřebují pokrýt z pohledu bezpečnosti a z pohledu případných konfliktů nebo případných přesunů pohotovostních složek. A tady ten stát hraje roli a měli bychom se pobavit, jakou formou to investovat v součástí nějakých PPP projektů. Tady k tomu přišla otázka. K dosažení 100% pokrytí by byla prospěšná větší technologická neutralita a využití i technologií jako satelitní připojení pro bílá místa. Souhlasíte, pane ministře? Ale i Luboš Lukasík by mohl zareagovat. Satelitní připojení nebude nikdy tak kapacitní, aby bylo z toho nahradit optické vlákno. To je potřeba vědět, budeme mít možnost využívat do budoucna, na tom zase pracujeme my s ohledem na kosmické aktivity, aby Evropa měla svůj vlastní systém, svoji vlastní megakonstelaci komunikačních satelitů. Ten projekt se jmenuje IRIS² a Evropská unie pracuje na tom, aby to ve výsledku co nejrychleji dokázala vynést na oběžnou dráhu a podle všeho by právě EUSPA, která sídlí v Praze, tak měla celý ten systém IRIS² spravovat. A umožní to dostat internetové připojení nové generace i na místa, kam se současným terestrickým signálem nedostaneme za bezpečných podmínek, ale zatím ne s kapacitou, kterou prostě vždycky bude umožňovat jenom technologie optického vlákna. Tím se prostě nejsme z toho zbavit úkolu dotáhnout tu část backhaul, kde prostě potřebujeme od těch současných okresních měst nebo někdejších okresních měst se dostat i na periferii s kvalitním připojením. A to, co jsem zmiňoval, je tam potíž s tou dlouhodobou návratností, kdy při platbě, kterou preferuje český spotřebitel zhruba kolem 300 korun na měsíc, to prostě se nepotkává s očekáváním a často si nahradí prostě svoje připojení buď to pevnou Wi-Fi nebo nějakou jinou cestou, ale i tohle s ohledem na nároky datových přenosů se bude měnit a je potřeba v tom ohledu jako fakt se dívat do budoucna a tohle zvládnout. Tam satelity tu službu neodvedou. Děkuju. V tomhletom souhlasím. Obecně musíme využít jakoukoliv dostupnou technologii. My i satelitní připojení využíváme. Jestli jste viděli dron lítající nad Jiřeckou 50, tak ten byl připojený přes Starlink. Když osobně Starlink teď nepovažuji za úplně asi dlouhodobé řešení chováním majitele, ale dobře, ale rozumím tady satelitům, které budou evropské, dává větší smysl, ta kapacita bude problematická, takže my budeme využívat jakýkoliv kombinace. I Wi-Fináři mají své místo do doby, než jsou schopni pokrýt prostě tyhle ty rychlosti. Obecně bohužel u té vysokorychlostní a ta, kam vlastně spotřeba nás jako uživatelů půjde, tak tady trošku prolomíme takový ten bon mot, zkuste to bez drátu, milí Marconi. Jo, my ty dráty, bohužel nedráty, ale kabely budeme nutně potřebovat. Díky. Tomáš Tott. A tomu možná otázku trošku změním, protože o financování vrtek PPP projekty už jsme slyšeli od pana ministra. Ale vy jste zmiňoval, že ubývá, to zmiňovala i já, protože jsem si to přečetla, ubývá nákladu na železnici. Tak jak to, že přibývá toho na silnicích, na kamionech? A jaké je vlastně energetické porovnání, když se zase navážu na předchozí blok těchto dvou způsobů dopravy? A ano, správně jste podotkli, vynechala jsem vodní dopravu. Omlouvám se. Já mám pocit, že trošku v jeden moment, kdy jsme se přestali bavit o kanálu Dunaj-Odra-Labe, tak nějak se o ní přestalo mluvit. Pardon. Dobře, tak já 3 otázky v jednom, možná 4 s tou vodní dopravou, tak já zkusím velmi rychle. No, na železnici ubývá, v té železniční nákladní dopravě skutečně ubývá těch tradičních komodit, na kterých železnice vyrostla. Jedna věc, dekarbonizujeme energetiku, teplárenství, musíme se vzdát přeprav fosilních paliv, je to jasné. Ten trend je rychlejší, než jsme předpokládali, ale z druhé strany je nezastavitelný. Nebudeme vozit více uhlí, protože prostě budeme vyrábět méně elektrické energie právě z fosilních paliv. Tečka.
Ta druhá věc je, zase jsme ji zmínili, je to aktuální kondice českého, ale i evropského průmyslu. Ten energeticky náročný průmysl neprospívá v tuhletu chvíli v Evropě. No a tradičním partnerem průmyslu je samozřejmě železnice. Naváží velké množství surovin a vyváží hotové produkty. Vemte oceláře, je to ruda, je to koksovatelné uhlí, vemte těžký chemický průmysl, jsou to různé chemikálie, které se naváží, zase vyváží se hotové produkty. Takže podsuť, proč železnice v tuhletu chvíli padá? Ona si musí projít tou svojí krizí, ustabilizovat se na nějaké úrovni objemu, přizpůsobit se a následně reagovat na ty nové změny v ekonomice a být silná. Teď si musí projít tím zeštihlujícím procesem, stabilizovat se ekonomicky. Ty podniky v Evropě jsou na tom hodně špatně, všude naši sousedi, vlastně ty velká národní karga kolabují, tak v Čechách to nedopustíme, ale ten objem prostě bude menší. Proč roste silnice? Já jsem to také zmínil. Je tu globalizovaný trh spotřebního zboží, zaplať pán bože nám ekonomiku táhne spotřeba domácností. Je to jeden z hlavních driverů v tuhletu chvíli, když nám klopítá průmysl, automotiv a další odvětví. No a fér říct, že ten trh je opravdu globální, že ta silnice tady v tuhletu chvíli má rozhodně nakročeno door to door jednoznačně více, ale rád bych řekl, že železnice v tomto neříká poslední slovo, protože i na železnici roste kombinovaná doprava, opravdu zatím ta mezikontinentální. I na českých kolejích se meziročně veze více vlaků kombinované dopravy a tohle je vidět ten trend, ta změna. Ta železnice se promění a poroste na těch nových komoditách. Dnes je tedy na tom hůř než v progresu, než doprava silniční. Energetická náročnost v rychlosti, krásné téma, já mám energetiku jako moc rád. Bylo tady o tom celý předchozí panel, skvělí rétoři a odborníci, tak já jenom jako poučený like, jednoduché. Elektrifikovaná železnice je asi 8krát energeticky méně náročná než silniční doprava s fosilními palivy se spalovacím motorem. Energeticky více účinná znamená, že spotřebovává až 8krát méně energie, v porovnání těch nákladních módů. Pokud zdekarbonizujeme a zelektrifikujeme nákladní dopravu, stále tady bude 3krát větší energetická účinnost železnice. Tady už jsme na úrovni fyziky, valivý odpor, ocelové kolo, ocelová kolejnice zjednodušeně a tření na silnici. No, to doufám, že jsem vám odpověděl. Co se týče energetiky. A samozřejmě, kdybychom jenom ten dopravní mix nechali tak, jak je a řekli si, všechno bude dekarbonizované, tak tady nestačíme stavět jedny Dukovany za druhýma a budeme je potřebovat jenom pro dopravu. Nonsense, nesmysl. Už z tohohle je jasný, že to tempo toho Green Dealu a dekarbonizace dopravy se musí rozvolnit, protože jinak ten deficit elektrické energie bude strašně veliký. No a ten třetí bod, prosím. Vodní doprava. Děkuju. Hele, taky si myslím, že... Ale on si to ještě schovává pan ministr ještě. OK, tak já nemusím mu to nutně vybrat, to téma. Musím říct, že s vodou se počítá též. Pan ministr to asi doplní, možná ne v těch megalomanských projektech, ale takové to splavnění Labe, řekněme u Děčína je něco, co nutně není zapovězené. Samozřejmě ve finále je to o penězích, je to o rozsáhlých investicích do infrastruktury, je to i o tom, aby tam ta voda byla a tak dále. Děkuju. Pane ministře, máte vlastně poslední slovo, my jdeme do finále a já vám k tomu, abyste toho neměl málo, ještě přidám, tady ocenili bez nerostu nevyrostu, přesně pane ministře, jak jste to řekl, ale stavební kámen a štěrkopísky jsou nevyhrazené nerosty a tato nová ložiska nelze do strategických zařadit. Nutná úprava liniového nebo horního zákona. To byl poslední podnět, který jsem vám k vašemu závěrečnému slovu dala. Začnu tou druhou věcí, ale tam, kde je vyhrazené ložisko i nevyhrazených surovin, tak je možné se k tomu ložisku díky liniovému zákonu dostat. A budeme sledovat, co to bude z hlediska dalšího sledování těch staveb znamenat, kde to budeme potřebovat. Možná to budeme muset otevřít a doplnit i pro výstavbu Dukovan. Naštěstí v oblasti štěrkopísků na tom tak špatně nejsme, to kamenivo je vážnější problém i pro výstavbu železnice. Co se týče vody, tak nedávno se podařilo podepsat smlouvu
po tom, co první výběrové řízení zkrachovalo, protože se prostě bály české firmy, které dělají dokumentaci EIA, tak se bálo konfrontace s těmi, kteří jsou na Ministerstvu životního prostředí, že by se mohli ocitnout na černé listině, protože tady bohužel vidí ekologové fakt rudě, když se my jako dopraváci bavíme o vodním stupni Děčín. Já jsem ale přesvědčený o tom, že to je stavba, která ve výsledku má významné pozitivní ekologické parametry a máme ji dobudovat. A není to nic megalomanského, je to záležitost, kterou Česká republika potřebuje mimo jiné proto, aby v kritických časech měla diverzifikovanou dopravní cestu i pro strategické suroviny. Skutečnost, že v tuhle chvíli s Německem nás spojí jediná kapacitní elektrifikovaná trať, dvoukolejná fakticky levobřežka podél Labe směrem od Děčína do Bad Schandau a do Pirny, no tak je prostě jeden z významných limitů a tady potřebujeme prostě posílit a varianta, že tam budeme mít i vodní cestu, by byla určitě pozitivní. My vedle toho musíme vybudovat i ten krušnohorský tunel pro kapacitní železniční dopravu, ale tohle jsou výzvy. Na závěr, já fakt pokládám za důležité, aby tu existovalo něco jako národní zadání a shoda na tom, a to se zatím v oblasti dopravní infrastruktury daří nacházet, že tohle ten stát opravdu potřebuje a že tomu má upravit i další důležité kroky, ať už z hlediska hledání finančních nástrojů. PPP projekty dneska se připravují v počtu významně větším než 1 nebo 2. Pracujeme a vzniklo proto i oddělení samostatné na Ministerstvu dopravy, abychom tak dokázali připravit další důležité úseky dálniční, ať už se jedná o středočeskou D3 nebo moravskou D55, aby velká část těch železničních projektů mohla vyrůstat v režimu PPP. Kdybychom to neudělali, tak prostě narazíme na strop těch finančních možností a dluhové brzdy, která by nás potom už na horizontu táhla zpátky a nemohli bychom tolik investovat. Nepochybně to bude úkol pro další vládu, ať bude jakákoliv. A říct, protože budeme tady vždycky čelit přirozené a relevantní snaze snižovat deficity, ale říct, nedostavěná dopravní infrastruktura je také svého druhu deficit, který ta země musí splatit a má investovat a má hledat způsoby, jak to udělat. A pokud někde vidím prostor pro to, že prostě akceptujeme vyšší zadlužení, tak v situaci, kdy je to investice do budoucna pro odšpuntování ekonomického růstu, pro zvládnutí těch historických bariér, tak to vidím jako odůvodněné a přijatelné. Děkuju. Na jeden dotaz se nedostalo, určitě by o něm pan ministr dokázal mluvit dlouze, já ho jenom přečtu a naznačím. Kdy vypustíme raketu na Mars s lidskou posádkou a bude to z Brna? Odkud jinut? Abychom to trochu rozčísli, určitě z Brna, ale bude se jmenovat Praha a na Mars poletí tak do roka a do dne. Ne, to byl vtip samozřejmě, na tom se musíme podílet i s jinými státy, ale to, jakým způsobem se daří kosmickému průmyslu, mě těší a to, že se tu začíná nabalovat koule těchto aktivit pozitivně, je prostě důležitá vzpruha i do budoucna, nejenom v tomhle malém odvětví vesmírných aktivit, ale obecně pro českou ekonomiku. Martin Kupka, Jiří Nouza, Luboš Lukasík a Tomáš Tóth. Děkuju.